Ahoj, dneska zjistíme, jak je to vlastně s tím ničením planety, s tím měněním klimatu a do jaké míry za to můžeme my lidé. Jedu za klimaskeptikem a bojovníkem proti klimaalarmismu, panem Vítězslavem Kremlíkem. Vy jste si po aféře Climate Gate založil svůj web Klimaskeptik. Tak co to vlastně bylo, ta aféra Climate Gate? O co tam šlo? Tam šlo o to, že v roce 2001 klimatický panel OSN přišel s tvrzením, že dnes je nejtepleji za 1000 roků, což je tvrzení, které pochází z takzvaného hokejkového grafu. A ti autoři té studie a ostatních podobných studií odmítali ale zveřejnit, jakým způsobem došli k těm svým závěrům, přestože byli bombardováni dotazy ze strany takových těch pochybovačů, to se jim to nezdá. A nakonec někomu došla trpělivost a prostě se jim neboural do počítačů a zveřejnil jejich e-mailové konverzace pracovní, ze kterých vyplynulo, že něco jiného si říkají v soukromí a něco jiného říkají veřejnosti. Takže například v jednom z tom e-mailu se píše: právě jsem použil Mikeův trik na zamaskování poklesu, míněno zamaskování poklesu teplot. A ono totiž na severní polokouli, v zemích jako je Grónsko nebo Amerika, mezi druhou světovou válkou a mezi rokem 1990 se vůbec neoteplilo. Jinde jo, tady ne. No ale většina těch měření, které se odvozují z zlatokruhu stromů, to je právě z těch lokalit. Takže oni pak, když chtěli vytvořit nějakou tu apokalyptickou vizi v těch zprávách, tak měli jenom tyhle ty data, podle kterých se jim jako nemohli prokázat, že se nějak dramaticky otepluje. Tak z toho bude nešťastný. Jedna studie dokonce vykázala ochlazování v tomhle úseku časovým, tak to byly úplně z toho na větvi, co s tím mají dělat. Nemůžou prostě jít do médií, šilně se otepluje, blíží se konec světa a pak ukázat takovýhle graf. Tak z toho byli dost zoufalí a pak přišli s tímhletím trikem, o jehož provedení jsme se dozvěděli z těch e-mailů, že oni prostě ty nepohodlné údaje vygumovali z těch posledních desítkách let, to prostě smáznuli a přimontovali k tomu úplně jiná data z úplně jiného typu měření, z úplně jiných míst, kde to oteplení bylo. No a když se na tohle přišlo, tak dalo se to nějak stíhat právně, soudně? Řešilo se to nějak? Když někdo publikuje nepravdivou nebo mylnou vědeckou studii, tak se to stíhat nedá. To se maximálně ta studie se stáhne z tisku jako mylná, to jsou takzvané retrakce, ale jako není právně postižitelné, že někdo udělal chybu a že někdo mu na to jako nalitěl. A když je to, není to trošku zpráva typu alarmujícího, která prostě je... šíří takovou jako trošku paniku. Jediné zadosti učinění, kterého jsme se dočkali, bylo, že ten autor toho hokejkového grafu, pan Mann, zažaloval jednoho svého kritika, který o něm prohlásil, že patří spíš, jak bych to přiložil hezky, že patří spíš za katr než za katedru. Tak ho zažaloval, co mě urážíte, já jsem slovutný klimatolog. Ale nakonec to dopadlo tak, že ten klimatolog s tou hokejkou vlastně ten soud prohrál, protože obrana toho kritika spočívala v tom, dobře, tak já se mu teda omluvím, pokud on zveřejní ty své údaje a soud si bude moc přesvědčit, že teda fakt nešvindloval. Ale on prostě i u toho soudu odmítal zveřejnit, jak k tomu dospěl, k těm svým číslům. Čili to není transparentní, neděláte dobrý dojem, ať už to s tím klimatem je jakoliv, tak tyhle ti lidi sami svým podivným jednáním snižují prostě důvěryhodnost té klimatologie. Takže od té doby vy jste se rozhodli, že budete prostě potom půjdete, založíte si svůj web a budete tam prostě zveřejňovat veškeré tyhle ty zprávy alarmující, které nejsou pravdivé. Mně to připadlo jako zajímavá, důležitá věc a jako neměl jsem pocit, že se tomu někdo nějak věnuje systematicky, tak jsem si založil webík a od té doby se tomu věnuju. Takže jak dlouho už zhruba? No, to je 2009, tahle ta aféra. No. Ale já jsem se klimatem zabýval už jako na vysoké škole, když jsem si k tomu četl jako odborný studie, protože mě zajímalo to z hlediska historie. Jsem se dělal historii a mně prostě připadalo, že jak přicházejí jednou za pár staletí takové ty vlny migrací a stěhování národů a tak dál.
že to jakoby je relativně, že v tom je jakoby nějaká časová trochu pravidelnost, tak jsem si říkal, jestli to je nějaký můj klam, nebo jestli na tom něco je. A nakonec mi z toho vyšlo, že to asi může souvisit s těmi klimatickými cykly, jako je třeba Bondův cyklus, Bond Events, který zhruba jednou za 1500 let plus minus přijde ochlazení a pak ty zemědělci s tím mají problémy, se jim zkrátí vegetační období, že jo. A když přijdou ekonomické problémy v agrární a civilizaci, no tak samozřejmě pak z toho jsou nějaké problémy. Tak k tomu se ještě pak dostaneme, to mě samozřejmě zajímá, ale ještě ta aféra Climategate, to řekla dobře, tak mně připadá, že ty aféry se dějou jako každý rok, když to je pořád, to jsou pořád takové nějaké zprávy, které nejsou pravda. Nenese se, celou dobu se to nese v tomhletom duchu vlastně až do dneška, nebo se to trochu zlepšilo, změnilo se to nějak? Ne, vůbec nic se na tom nezměnilo. Navíc ty aféry se zametly pod koberec, ty lidé, co v tom byli namočení, tak požádali svoje kamarády, aby je jako vyšetřili, takže si sedli nad šálkem kávy, pokecali si a napsali, můj kamarád Franta nic neproved, protože mi to řekl, tak já mu věřím, tímhle způsobem se to vyšetřilo, bylo to naprosto trapný. Ale nezměnilo se na tom nic a těmi katastrofickými zprávami, které jsou vycucené z prstu, jsme bombardováni každý měsíc a obvykle je zatím prostě mizerná práce se statistikou. Jo. Když se podíváte třeba na strašily, jak prostě mimořádné jsou, já nevím, požáry v Amazonii, jak prostě mimořádně se kácí v Amazonii, ale ta mimořádnost je daná tím, že ty novináři se podívají jenom na posledních pár roků. Jo. A když se podíváte na data za 100 let, za 50 let, tak vidíte, že to je, že to bývalo daleko horší a že ta současná situace není mimořádná. Jak se díváte třeba na odborníky typu Greta Thunberg? Mě na to fascinuje, že když nějaký klimaskeptik, který nemá doktorát z klimatologie, někde vystoupí a někde něco říká, tak ho okřikují, vy se k tomu nemáte co vyjadřovat, jste doktor klimatologie, nejste, tak mlčte. Jo, a to se ohání argumentací autoritou. Jenom experti k tomu smí mluvit, jako vy se vraťte domů. Ale když začne k tomu vystupovat někdo jako 16-letá dívka, nebo politik jako Al Gore, tak to je naprosto v pořádku. Takže měří se tady jiným metrem, no. Kdo teda zve tuhletu aktivistku 16-letou na summit OSN? Jak je možný, že se tam dostane? Kdo se jí tam zve? Tak OSN tohle to prosazuje, tohle ty ideologii, tak ona si tam zve lidi, kteří slouží jako jejich zájmům, že jo. A to, že OSN patřila ke klíčovým faktorům, které vybičovaly tuhle historii, to je známá věc. Environmentální program OSN, takzvaný UNEP, založen v roce 1972 prapodivnou postavou jakéhosi Maurice Stronga, což byl zároveň environmentální aktivista, jeden z členů Římského klubu, kteří vytvořili vlastně alarmismus jako politickou doktrínu, která slouží politickým nástrojům. Římský klub dosadil Maurice Stronga do OSN a ten tam desítky let vyhledává různé prostě ekologická témata, která se dají nějak nafouknout a zpeněžit. A tyhle ty lidi si tam potom zvou různé Grety. Ona se tam nepozvala samozřejmě sama, že? Ona prostě dělá, co umí. Určitě to myslí hrozně dobře, ale jako to není její vina, tohle, co se děje. A kdo teda, jak to oni teda využívají, jaký z toho mají prospěch? Vy jste napsal knížku Obchodníci se strachem. To znamená, jako, kdo z toho nejvíc těží potom, z toho strachu? A tak to máte jako u každé. V marketingu se tomu říká FUD, Fear, Uncertainty, Doubt. Jestliže v zákaznících nebo veřejnosti vytvořím pocity strachu a nejistoty, tak je potom mohu zpeněžit, mohu jim nabídnout nějaké řešení. Já vás zachráním, já vaše obavy nějak snížím, pomůžeme vám, ale nebude to zadarmo. Že jo? Takže tady například vybičujete hysterii kolem změny klimatu a potom někdo nám nabídne, ale já vás před tou změnou klimatu zachráním. Bohužel zatím jsme viděli pouze samé
takové šarlatány, jejich řešení moc nefungují a nemají ve skutečnosti vliv na to klima, jako o kolik stupňů Celsia klima ochladí nějaký solární panel nebo elektrárna. Nejsou třeba některé tyhle ty nové jako výrobky, které by nás měly spasit, nejsou naopak kontraproduktivní, že naopak ještě teda to ekologii poškozují a to klima vlastně poškozují mnohem víc, než kdyby nebyly? Ale tak asi jo. Asi když si vezmeme, jak prosazují elektromobily, tak... Třeba jako, na to jsem se chtěla zeptat. Ano, to je takový zjevný příklad, protože ty baterie jsou prostě technicky náročné, vyžadují spoustu vzácných prostě materiálů, těžko se to recykluje, takže co s tím pak budeme dělat, že jo, to jako určitě. Ale pro mě primární zpráva je, že to, co oni prosazují, ta opatření, tak ty nemají na klima sebe menší vliv, to má menší vliv na klima než recitování nějaké poezie nebo něčeho podobného. No, že právě si všímám, zejména u aut, prostě, že už se nedá, když to řeknu na rovinu, vlastně sehnat solidní auto. Kvůli těm ale to je krásný, to je ale krásný příklad s těmi autama. No. Jako, kdo na tom asi vydělává? No tak jako jestliže lidem zakážu jezdit jejich automobilem a donutím je, aby plně funkční auto vyhodili do šrotu, tak zaprvé to není ekologické. A za druhé, tím jako přináším zisky těm, kteří budou vyrábět ty nový auta. Že jo? No, tak ještě zkusíme to takhle vzít z druhé strany. Do jaké míry je člověk opravdu zodpovědný za tu změnu toho klimatu? Nebo dá se to vůbec takhle říct? Jako, můžeme aspoň za něco? Můžeme aspoň něco ovlivnit? Tak jako skleníkové emise vypouštíme, čili nějaký vliv mít musíme. Otázka zní, jak ten vliv je velký. Zatím nejsme podle mě schopni to nějak kvantifikovat nějak spolehlivě. Ale i kdybychom mohli za něco, tak zkrátka naše schopnost to ovlivnit je hrozně nízká, protože jsou takové záludnosti v tom klimatu, kteří si myslím, že nikdo nezná, ti lidi, co vyspívali těch konferencí. Mě třeba zaujala tahle ta záležitost. Jestliže se vám vybouchne nějaká sopka, díky tomu se ochladí to klima. Tak klima se ochladí navzdory tomu, že naše emise se nějak nezměnily? Jak je to možný? To je daný tím, že to není jenom tak, že CO2 ovlivňuje teploty, ale funguje to i jako i naopak. Takže jestliže máte chladný rok, tak oceán víc pohlcuje uhlík, než ho vypouští. Tudíž se vám v důsledku poklesu teplot sníží koncentrace skleníkových plynů v atmosféře úplně bez souvislosti s tím, co my jako lidi ten daný rok jsme vypouštili za emise. Z čehož vyplývá, že my můžeme klidně 10 let snižovat naše emise a stejně koncentrace CO2 v atmosféře může třeba dál růst. To nikdo z těch lidí neví. A garantuju vám, že Greta Thunbergová o tom v životě neslyšela. Takže ta naše schopnost to ovlivnit je omezená bez ohledu na to, jaký je ten náš příspěvek. Nemluvě o tom, že jako to není náš problém, to je problém Číny, jako evropské emise jsou stejný nebo se snižují, já nevím, půl století. Že? Takže to nejvíc jakoby znečišťuje. Číňani si to musí vyřešit, ale jejich primární problém je, aby jim tam lidi neumírali hladem, že? Tak to je jejich priorita. Až se dostanou na nějakou vyšší životní úroveň, tak pak si můžou zabývat luxusem, jako je životní prostředí, aby jsme to tady měli hezký. No a to znamená, ty odpadky a tyhle věci mě třeba fascinuje. Že my tady máme papírový brčka, že jo, všude dostáváme do kelímku, který by to měl všechno zachránit. A potom a je to kvůli tomu, aby se potom ty plasty jako neválely v tom moři a podobně. Ale ty přímořský jižanský státy, ty absolutně žádná ekologie nezajímá, že jo, tam neustále ještě prostě máte v Řecku, na jihu Itálie, všude tam máte igelitové tašky, tam vůbec prostě nikdo nic neřeší. A my tady nahoře prostě ve střední a severní Evropě tady budeme jako kolem toho dělat nějaký šeškárny. Tohle to ale platí i nedaleko obecnější rovině. Ví se, že lidé, kteří se nejvíce zaobírají ekologií a nejvíce jsou znepokojeni ekologií, mají sami nejhorší ekologickou stopu. Je to dáno tím, že většinou tyhle ty názory převládají v takové té zámožnější střední třídě, která má docela solidní příjmy a váš celkový vliv na spotřebu, zdrojů a tak dále je definován vašimi příjmy. Ti lidé sice dělají nějaká symbolická gesta, ale tam mají naprosto marginální vliv na to. Jako třeba včera byl článek, že vlastně princ Charles letěl tou helikoptérou na tu klimatickou konferenci. No, to oni pořád
Ano, to je klasika, že jo, jako tam ekologická konference a tam milion prostě letadel. Na jachtě, nebo Greta vlastně údajně, když jela tou lodí, plula do Ameriky na tu klimatickou konferenci, tak to bylo mnohem víc neekologický, než kdyby tam prostě letěla letadlem. No zase bylo, jakože jo, bylo to nějaké řešení, které by se dalo aplikovat v širším měřítku? No nebylo, to je zase jen takové gesto prostě, jo. Někdo udělá gesto, aby hezky vypadal, ale pro ekologii a klima to nemá žádný jako smysl. Ještě se teda zeptám, vy teda sledujete, pozorujete už 20 let, jak je ten vliv toho klimatu na ty dějiny prostě, jak se to mění. Tak jak si vysvětlujete, že teď je vlastně v únoru teplo. Teď tady prostě, že sedíme a je teplo, jako máme vypnutý v autě topení, je 15 stupňů prostě. Jak je to možný? Já, jelikož já mám v únoru narozeniny, na moje narozeniny bylo vždycky minus 20, jo, prostě. Fakt jako skoro to bylo pravidlem. A teď najednou takový teplo. No jak říkám, jednou za 1500 roků udeří Bondův cyklus, ochladí se. Naposledy to byla malá doba ledová, někdy 14. 19. století. To bylo fakt zima. To vám zamrzela i tem, že přestože je u toho kanálu, golfský proud to ovlivňuje. A stejně ta řeka zamrzala. To bylo fakt zima. V 19. století ovšem tenhle ten cyklus chladný skončil a my se vracíme zpátky k nějakému teplejšímu klimatu. A to probíhá posledních nějakých 150 roků. A ty emise CO2 po většinu této doby byly prostě nepodstatné. V 19. století, v první polovině 20. století nebyly prostě nějak významný a to tání ledovců třeba v Alpách, který tehdy začalo, tak prostě nebylo způsobeno táním fosilních paliv, jo. Teda spalování fosilních paliv. Čili to je přírodní cyklus, my se vynořujeme z té anomálie a upozornil bych, že ta malá doba ledová byla nejchladnější období od doby, co vyhnuli mamuti. Od prostě té velké doby ledový. Jo? To byla nejchladnější anomálie. To byla anomálie. To, co máme teď, je spíš návrat k nějakému přirozenějšímu klimatu, který takhle teplejší klima tady bylo po většinu jako holocénu. Po většinu těch posledních 10 000 roků. Takže s bílýma Vánocema se můžeme jako už rozloučit. Jo? Definitivně tady u nás v našich končinách. Nevím, než jsem ještěc, nevím, co to bude. Jako těch vlivů přírodních je spousta, že jo, který to klima ovlivňují, proto jako se to nedá moc. No a vyvíjet. Tak jako bylo to, vy když to sledujete, bylo to vždycky pravidlem, že byly ty bílý Vánoce, jak furt teďka se, ale to zase nebylo, to jsou naše představy, že jako já jsem akorát zahlídnul na nějaký meteorologickým webu statistiku, že i před, já nevím, 40 lety stejně bílý Vánoce byly jednou za 4, za 5 roků, že to jako nikdy nebylo po každý, no, ale tak teď asi to vypadá, že to je. Víc se to hodí hlavně, že jo, jako zase no. Hodí se to zase jako tím. No to samozřejmě, no. Ale to, že je teplo, neznamená, že to zavinil někdo konkrétní, že jo. To, že se mění klima, není důkaz, že to mě se na tom fascinuje. Ta celá ta debata je tak plná demagogie, že prostě ty alarmisti se domnívají, oni nechápou ani elementární věci, oni se domnívají, že když prokážou, že klima se mění, že už prokázali, že za to může člověk, to prostě jsou dvě samostatné věci. Že? Sledoval jste třeba teďka ty zprávy z médií, když hořelo v Austrálii? Jak jste sledoval jste to, jaký jste z toho měl pocit? No už tyhle ty... Ne. Alarmy moc nesleduju, protože jako, to je furt dokola. Samozřejmě mě to bylo líto strašně, ale měla jsem pocit, že zase nám ty média předhazují, že to je trošku naše vina, že je prostě sucho, že prostě to je potvrzení toho, že teda to klima se změní v důsledku teda jako no, našeho špatného chování. Nejzajímavější je, že ještě větší požáry v Austrálii byly někdy v kolem roku 75 a to bylo zatraceně teda chladno a vlhko tehdy. Jo? Takže jako... Ten mechanický spoj, že prostě sucho rovná se požáry a to jsou takové tohle... prostě zkratky. Já bych připomněl, jo, v 70. letech, kdy bylo hodně zima a 30 let se ochlazovalo od druhé světové války. A v tomhletom období nám říkali klimatologové a novináři, že narůstají klimatické extrémy a děsivé výkyvy počasí, jako hurikány, tornáda, sucha, požáry, a že prý k tomu dochází v důsledku ochlazování klimatu, tvrdili tehdy. Dneska ty samý lidi tvrdí, že tyhle ty jevy jsou způsobené oteplováním. Tak jako, to je jako v blázinci, ne?
nejpravděpodobnější, jako nejrozumnější postoj podle mě je, že k těmhletěm věcem docházelo vždycky, ať už je to s klimatem jakkoliv, prostě vždycky jednou za čas přijde sucho nebo povodeň a nemá smysl hledat v tom nějakého prostě obětního beránka. Tak to je zajímavé, že o tomhle média neinformovala teda v době, teda, kdy hořelo v té Austrálii, ale všude jsem četla, že vlastně to horko a ty požáry přišly o sto let dřív, než se očekávalo, že to prostě to, tahle apokalypsa prostě australská se očekávala, ale až za 100 let a už je to tady prostě, jsme si to teď prostě jako přivolali. To je zajímavé, že teda nikde se nepsalo, že už teda v roce, jak říkáte, v 70. letech teda bylo. No proto říkám, oni posazují akorát posledních třeba rok, řeknou, je to o 80% horší než v loni, tudíž je to bezprecedentní. Jak bezprecedentní, tak snad máme delší záznamy než rok, ne? A tímhletím způsobem se dělá žurnalistika. Úplně stejně se informovalo, nebo spíš neinformovalo, když byly ty záplavy v Austrálii před pár lety. Jo, taky zase podíváme se na posledních pár měsíců a řekneme, za posledních měsíců žádné takové záplavy nebyly, to je divný, to nikdo nepamatuje. Ale že tady takové záplavy byly, já nevím, v roce 40 něco nebo v roce 20 něco, to novinář neví, ani se neobtěžuje to zjistit. Navíc na to ani nemá čas, že jo? Když má na zpracování článku půl hodiny, tak co může zjistit. Jak vy se koukáte teda na ty děti, které pohlcuje tahle atmosféra těch demonstrací a oni demonstrují každý pátek na tom Fridays for Future. Je to teda jenom trend, nebo tomu oni věří? Myslíte, že... Podívejte se, mládež je nejsnazší oběť, že jo. Vy prostě dostanete to dítě, který nic neví, věří těm dospělým a můžete mu vymít hlavu čímkoliv. Tak v nějakém století je to náboženská propaganda, nebo z něho vychováte mladého komunistu, nebo mladého nacistu. Teďka jsem byl v kině na filmu o tom chlapečkovi, co chodí do Hitlerjugend. Jo, prostě malí děti si můžete stvárnit prostě podle svého. No a teďka je to klimatická ideologie. Ale spíš bych řekl, že tohle to je taková blbá ideologie. Jo? Prostě když jste byl mladý komunista, tak jste měl vizi té zářné budoucnosti. Jo? Pionýru. Ale co mají tyhle ty lidi? Akorát, jestli tomu opravdu věřej, tak prostě akorát z toho mají noční můdy, že se bojí, že se nedožijou 20 let, protože planeta schoří. Jako myslím si, že spíš lidi, kteří tohleto dětem valí do hlavy, že by patřili, já nevím, před tribunál v Hágu nebo co, protože to je zneužívání mládeže. A že vezmu malé děti a před spaním jim vyprávím nějaké noční můry, tak prostě to je horší než pedofilie. To prostě mělo být trestný. Mě pobavilo teďka třeba v Řecku, jezdíme na takový krásný místo, na takovou horu a tam prostě vidíte spoustu těchto dětí, většinou to je z různých států, stejná národnost, stejná cestovka, jo, stejné školy to bývají a teď tam dělají takový výpravy na ten krásný kopeček a mají právě trička FFF a Fridays for Future a všechny tyhle ty nějaký moderní prostě hesla. No a pak tam vylezete prostě na tu ulici a najdete tam po ní hromadu plechovek a plastů, kelímků, co tam vyhodili a podobně. Tak já si říkám, jestli to trošku prostě není jenom fakt nějaká moda, oni tomu ve skutečnosti ani nevěří, jo. Jestli to pokud... není nějaká aktuální hysterie, jestli nechce to nějakou osvětu, co byste třeba doporučoval, co, jak jim teda otevřít oči, ať nešílej takhle. Kdybych to věděl, tak bych to dělal, že jo, já dělám, co můžu. Ale přece jenom trošku bojujete za to informování teda těch lidí, který, aby se tak nebáli. Tak napsal jsem knížku, no. Napsal jste knížku Obchodníci se strachem. Ano, a to je o čem teda zhruba? Aby lidi prostě prokoukli tyhle ty šarlatány, co vás snaží se vyděsit a pak vám nabídnou nějaké řešení, které nic neřeší, ale vytáhne vám z kapsy ty peníze. Tak ta knížka popisuje v podstatě celou tu historii za 100 let, jak se zkoušely různé druhy hysterie, různé typy strachu a obav, než nakonec se trefili do toho správného, a to je to klima, to je perfektní. To drží nejdýl. A to fakt jako drží. Nejlíp to táhne. A fakt to super funguje a šlape to dobře. Ale když si tu knížku přečtete, tak pochopíte některé ty jejich strategie a metody a ty fígle. Dá se to srovnat k inkvizici? No tak pokud pronásledují ty své oponenty, tak to samozřejmě je inkvizice, už, že? Už pomluvím. To tak lidi, kteří pracují v nějakém oboru a potřebují, aby je tam někdo nechal, tak je tam někdo nenechá, že nenechá je třeba publikovat nebo dostanou vyhazovku lidi čemu. A
to tak, nebo jsou tam konkrétní příklady lidí, kteří měli problémy v kariéře kvůli tomu, že nemají ten jediný správný názor, takže všechno to tam máte napsané, otázka zní, jestli to přečtou ty správní lidé, že jo, většinou to čtou ty nerozhodnutí nebo už přesvědčení. A ti z toho druhého tábora, ty už vědí, co chtějí. Nesetkal jsi se třeba s problémem s distribucí té knížky, neřekl vám někdo tohle, tady prodávat nebudu. To se mně nestalo, je to normálně v knihkupectví. Jo, takže to aspoň prochází v pohodě. Takže tady já s tím jsem neměl žádné potíže. Uměl byste aspoň trošku konkrétně říct, kdo na tom klima alarmismu nejvíc vydělává? Tak podívejte, jsou tady dvě roviny. Jedna věc je rovina moci. OSN potřebuje nějak zdůvodnit svou existenci, stejně jako Evropská unie. A co se týče řízení ekonomiky nebo zajištění bezpečnosti, tak to jejich výsledky jsou dost smutný. Takže si hledají nějakou náhradní aktivitu, kde můžou něco přestírat, že dělají, a našli si tohleto. Čili pro ně je to důležité, aby mohli vytvářet pracovní místa, rozdělovat si ty dotace a tak dál. To je otázka jejich přežití každodenního. Tak tady další rovina, to je finanční, to je biznis. Takže oni si získali podporu biznisu tím, že rozdílí různá privilegia, dotace a tak dále. A u nás se to dá vyčíslit, protože Bursíkův zákon o podpoře jakoby obnovitelných zdrojů, které nejsou vlastně moc obnovitelný, ale prostě tenhle ten zákon nás celkově bude stát do konce toho, asi do roku 2030, nás celkově má přijít na 1 bilion korun. Bilion korun, to je v podstatě zdvojnásobení státního dluhu. Je to daleko větší tunel, než cokoliv, co tady kdy provedl Kožený nebo tyhle ty lidi. Jo? Takže to je zákon, tak akorát k tomu, aby si zase opět teda někdo namastil kapsy. Takže. Asi tak. A to je po celém světě, že? Co Němci zaplatili za solární panely a tak dál. A díky tomu se vytváří motivace. Buď to lidi, kteří chtějí dělat kariéru, a pokud se postaví proti tomu mainstreamu, tak žádná kariéra prostě nebude. No a nebo je to otázka biznisu. Jestliže firmě nabídnete bezpracný zisk, že něco můžou dostat zadarmo, no tak to samozřejmě udělají. Že? Co se týká těch solárních panelů, nejsou náhodou už místa, kde ty solární panely trošku převyšují tu plochu té přírody a trošku zabírají to, co by právě mělo být volný? No, tak je to komický, když člověk jde po silnici a vidí ty lány na poli místo řepy se. Místo obilí se tam pěstují ty lány solárních panelů, to je takhle asi si ta auto. A nebo v dálce ty větrné elektrárny, když už teda nejsou ty solární, tak tyhle. No, to je taky bezvadný. Mě připadlo komický, když ti kritici těch větrníků říkají, no ale to vám to porcuje ty ptáky v letu, sekáček takový na maso, to je hrozný, se spočítejte, kolik těch mrtvol tam pak najdou dole. Pod těma lopatkama. Porcuje to ptáky, já to vůbec nevím. No tak neporcuje, prostě to flákne do hlavy a zabijou se, že jo. No to je hrozný. A třeba v Americe vytvořili takový obrovský park těch větrníků v průsviku Altamont, někde na západě. A tam prostě to jsou opravdu hodně těch ptáků tam zařve. A teďka zajímavý je postoj těch ekologů, jo? Ekologické. Nestoupnou si tam se spacákem, nejdou tam. Právě že ne. Ne. Tady naopak oni to omlouvají, říkají, ale teď to nevadí, když jsou to jenom chráněný orly, tady jich je pár jenom. Když to srovnáte s tím, kolik ptáků ročně sežrou kočky, tak vlastně o nic nejde. Čili, na tom vidíte, jak se to pokazil ta ekologie, tak jo? Tak to pokrytectví, no. Oni jsou posedlí tím dělat kampaně pro tyhle ty solární barony. Podporujou prostě i ve školách, dělají přednášky o tom, nakupujte produkty těchto firm, protože jsou ekologické. Čili ta ekologové se zabaví marketingem a na skutečnou ochranu přírody už jim nezbývá čas, jo? To, co když se dělalo hnutí Brontosaurus a takovýhle lidi, to už je v pozadí a většina aktivit je, my děláme marketing a reklamu těm zeleným firmám a nic víc nás nezajímá. A když jde ke střetu těch dvou úhlu pohledu, no tak tady vidíme, co si vyberou potom. No tak to mi asi stačí, tak já vám děkuju. Děkuji za pozvání. A přeji hodně štěstí ve vašem boji s klima alarmistickou hysterií, dá se to tak říct.
Já bohužel. Uvidíme, jak to dopadne.